Pokud rád sleduješ tyto videa, nahoď odběr a like. Tady já dám jedna, mám tady 10-11, 10-32 není potřeba, hovor. Tak chlape, co to bylo blázen? Co ta červená tam? No tak to se omlouvám, to jsem si asi nevšiml, teda no, jsem no. To zamišlené, já se omlouvám teda. No tak příště bacha na to, jo? Jo, omlouvám se. Dobrý. Pardon, díky. Seba. Pozval jsem tě majáku, můžete jet. No, ok. Co to bylo, nějaký GTR-o? Staré? Nejezdí mi do cest! Dopi! A jestli to nevyšlo. Tyjo, vy máte všichni jiné uniformy. Vy jste se narodil v roce 2085. Počkat, ještě raz. 2085. To ne. To ne. 1985. Máte to na tom, no? No, oni se tam spletli, no, na úřadě. Tak to potom vyřešte. To jsem teda odpadal. Hej, chlapáci. Na koho taháte uziny? Netahám. Tak jo, bala zmrde. Dobrý. Ty máš jeden úkol, vole, řídit, kurva. Pohoda. Čekám, na pohodu. Co to? Dobrý, nic, nech všimhej. Čo ti jde? Makej. Ty vole, ne. No tak, čo ti? Kurva! Do prdele! Strava. Děláte prdol, ty vole, pomoc, to prdol, pomoc. Proto kante jednotko, jeďte směr k nám, zkuste se otočit, dajte směr k nám. Shotfire. Jedna, zkuste ujet. Negativ, motorka down. Shotfire. Co si děláš, píč? Beru. Koto ještě nejde, ty je. Nekorovat, já schoupil jsem to. Dali mi SMGčko. Dobře, kolego, běžte mi profixační dlahu, nasadíme mu profixační... Kde? Jdeme doprava, kola benzínky. Těžká 1050, bouchla benzínka. Odvezte nám ho do MSK a tam ho spoutejte k posteli. Asi první den. Máme ještě výjezd, takže tam. Jeden suspekt, jeden rukojmí, suspekt zatím máme zapouze na nůž, který mu drží u krku. Chce místní rychlý vozidlo sportovní korvetu nebo komet. Kámo, je normální prostě, aby se vyměnil NPCčko točilo jak vyjebnej píčo. Pozor, vlak. Pozor na vlak. Birke down. Office down. Dobr. Pojď k tomu Birketu. K tomu Birketu, pojď. Napi*** mi je, chat, já nemůžu se zůstat ani na jednom místě. Se p***i. NS3, pokračujeme 10.50. NS3 osoba vystoupila za zadla. Pokud máš nějaký klip a chtěl bys, aby se objevil ve videu, tak se připoj na náš Discord, první odkaz v popisku. No.
Zpátky na vozidla, zpátky na vozidla, zpátky na vozidla. Osoby krvácí, budu potřebovat 32. Obažte se. Shotsfight! Počkej doprava, pojede směr v Oberstajnce. Zůstane mi Hrna, čo je Petri Canyon? Mají zbraně normálně všechno v lodě. Jo, to by tak. Ty to. To jsou oni. Ej, go, go. Čelej po nás. Hej po nás. Tak je to vrakce. Armera se chodí. Nesraď, nesraď, nesraď. Jeden minut. Nesraď, nesraď, nesraď. To není dostatek. Yeah! Ups. Tak to nebrzdí. No, tak. A co se děje? Tak vypni tě motor. Henry, na pejzdal, sestra. Mám tady 180. Tam přibírám si Láši, ale tam pokřeme jenom z Boulevard. Východně, ale tam pokřeme žer Fight Club. Za 10.30 na posledních jednotek. Projíždíme kolem Fight Clubu. Pojďte razí něm zachránit jako z mrakodrapu. Bacha, bacha, bacha. A on narvím to rovno do stupu. Můžu zahodit čeho. Tady mají kdo auto, vole. Jou! Defire by kurva bez tak. Co tady dělá? Hlavně nepřijeď. Hlavně nepřijeď. Děkuji za javíme, už jazdíť všecko úplně pohodka, ty kokos. Žádné havarky, nic neuvidíš. Kámo, žádná havária. Normálně.